Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase rozbalování červnového brandu z boxu s Tomem a můžeme jít teda na to, co v tom je. Takže dneska je to dost těžký, dost až buňká, dost Umex. Dost Umex. Mám to, to. Ale to se mi líbí. Hej. Tak co něco vytáhni. Nic se mě zaujalo, tak jsou nějaký West Kinder kýčinky, jsou strašně rozkošný, tady jsou růžový, strašně hezký a jsou normálně bez posypu soli. No. Tak ty asi úplně jako mi kůžno nebudou, protože já potřebuju sůl. Které myslíš, že by mi slyšel obličej? Tento? No určitě ten růžový. Nebo tento? Jo, ten ti sluší. Máme. Růžový si schovám. No, to už na to růžovou. Klasické tyčinky, ale. Bez soli. Super. Já to musím mít slaný. Já ne, ale to musím mít sladoučky. A jsou dobrý. Klasické tyčinky. No, klasické tyčinky. Takže. Máme tu Centex. Nějaký nový. Nový Centex nějaký. Ještě Centex energeťák. Myslím, že kdo zná Centex, tak ví, o co se jedná. Počkej, já nevím, jestli tady není ještě nějaký další energeťák. No, je? Je, takže... Takže máme dva. Centex. Super. Centex máme rád. To jsou nějaký, jaký je v tom rozdíl? Forte je sícený a originál je sícený. Chce nahrazuje Centex. Tak co dáme? Krásný. Dáme s bublinkama nebo bez? Já chci bez. Tak bez, tak dáme. A to by se mi dneska hodilo. Tak bez dáme. To by se mi dneska hodilo. Dole. Protože jdu ještě dneska do práce na noční, tak se to bude hodit. Jsem se Centex nikdy neměl, jsem vždycky jako Big Shop. Stejný, my jsou všechny stejný. Chutá stejně. Všechno je stejné. A já radši ten asi ten bublinkovej, ale není to vychlazený. Nevadí, je to výborný. Je, tak si to můžeš dát, já si dám ten druhý pak. Takže se to hodí. Super. Tak, já tady mám Strongbow Apple Cider. Je to teda takový ten... Klasicky myslím, že tam byl i minule tam byl taky nějaký no, ten ale Apple. To mi... A tady to je z příchutí teda nějakých... Red berries, to je asi jahod nebo něco takového. Ale už konečně víme, co to je, protože už je tam cider. Sladkých a kyselých jablek a červeného ovoce. A už víme, co to je, je na to rytrma. Jak přijde na té lodi. Víš? To je alkoholický duchat. Je. Kolik to má? 4,5. Tak si jenom cucní. Yeah. Dobře, to stejně nechutná mě, jo. To je takový ženský pití spíš. To je ženský pití. Sladký pivo. To mi chutná. Můžeš to tam dát? No, takže... Smarty! Máme co pít, jo, dneska. Dneska je to takový picí. Nebo, jak to říct? Picí. Picí, to je divný, ale... Nápojovej ten. No, jsem ponoční, tak to trochu nedávám. No, takže máme tady Smartyho, myslím, že to je... To už tam bylo minule, ne? Nebo počkej, to je. To je... Smarty, to je... Nealkoholický, sice nápoj. Nevím, jestli je to energeťák nebo není, něco. Není to energeťák, to už jsme zkoumali minule. Nebo jestli to ale myslím, že, že mi to vůbec nechutnalo, že to bylo takový divně umělý a... Uvidím. Nemám dobrý, tyjo, máme fakt co pít, jako. Dneska všechno, ale mám pít.
To řeš to, prosím tě. Od roku jsem si už čerchal, no. Ukaž to. To je fakt hůř. To je paráda, to se mi líbí. Tak to si taky budeš říct. Fuj, to mi teda ale vůbec nechutná. No, tak to je bublinkový hlavně. Ne, proč to udělat? Tak, ne. Pak tu máme zase nějaký koření a jako první je tady koření, je to od Kotany, je tady nějaký koření na maso a na nějaký rub orient, výborně, grilování, smažení, pečení, na hrubě mletá, nějaká hrubě mletá a grilovací směs, nevím, takže prostě na nějaký maso kuře. Já vím, tak to bude super. No, jsem teďka ukazoval tady Lucce, jestli máme tady letáček od toho Smarty, a že tam je nápoj nové generace, tak jestli to bude nápoj nové generace. Tak já jsem teda asi nějaká stará generace, protože mě to vůbec nechutnalo. Takže já tady vytáhnu hned dva najednou. Máme tu Top Topic, to je, myslím, že normální pití, sladký. Top Topic je takový to hroznový, jenom akorát co si vybavuju. No ne. Taky, že vám to, že Top Topic většinou bývaly ty hroznový nápoje. Ale... Top Topic, jo? Jo. Teďka se hlavně na to specializuje ta Vinea, nebo co to je? Jo, to schutná stejně, no. Tak... No, já jsem tam měla dneska práci. No takže Top Topic je s tou značkou, je to malina, prostě normální pití, normální ve šťávy. Šťávy, jsou to šťávy, že jo, normálně nějaký, myslím, jestli sirupy to, nějaký, no. Jestli to sirupy, ale. No tak sirup nebo šťávy. Limonáda. Počkej, tak se to dá jako pít rovnou. Ano, to můžeš vypít, to je limonáda. A jo, ježiš, to nebudeme otvírat všechno teďka, kdybychom se tady... Upili. No. Takže Top Topic. Mám prastl močák už. Myslím se, že to jsou šťávy. Limonáda. Pěkně. A tak tohle asi otevřu. No, to jsou je tady koruní červený rybís, jemně pelivý, to bude určitě strašně dobrý. A nevím, jestli to je bublinkatý. Jo, je. Jo, teď jemně perlivý, blbá jsem. Pěkně to voně. Už vím. To je v tom překvapení. Dobrý. To mi chutná. To ne, co? To si vypiju. Ne, to je zase nějaká voda. No. Fuj. Tak mám tady pro tebe to překvapeníčko. To je nějaká sojotka. Ne. Něco, co máš hrozně ráda. Rum? Ne, a ty máš ráda rum? Ne, protože ne, myslím, říkám, že to myslíš ironicky. Ne, já myslím, že co máš ty hrozně ráda. Máme tu omáčku k masu Hellmann s Amerikou. Barbecue. To, že mám ráda. Barbecue omáčku máš ráda k masíčku. Pěkně. Který si uděláš pěkně na tom, na grilu. A to je jako, já bych to použila jako marinádu, je to marináda? Ne, to je... Jo, je to marináda tady. Skvělá jako marináda nebo grilovací omáčka, ale jako barbecue omáčka, super. Z toho mám radost, protože barbecue omáčku hrozně miluju, to je... A já bych to chtěla ochutnout. Tak jak chci ochutnout? Co říkám, to je takový něco jako pikantního. Není to pikantní. Jakože je hrozně dobrá. Je, taková nasládla, to já mám ráda. Potom má se tam cítíš jakoby aj ten, jakoby ten... Hm? Jako jak kdyby to byl prostě tučný, jak v odpárku, jestli víš. Když sníš párek a potom ti plave to, ta voda taková. Na to jak nějaká slaninka. Výborný, výborný prostě barbecue omáčka, super, genialita. No a jako poslední tady máme, pana Kota. Pana Kotu, já to jsem vždycky chtěla vyzkoušet. Tohle asi nějaká ta special slehačka na to. Nevím. Český, jo, trvanlivý smetanový desert s vanilkovým aroma. Aha. Populární je, ona je v tom, i ta želatina už v tom je. Populární italský desert. Zahřejte, nevařte, tekutý hladký nalít do formiček a nechte ustát po dobu 10-20 minut při pokojové teplotě. Poté nechte 4 hodiny v ledničce. 5-6 porci. Docela dobře. Můžu hodat si jahodama. Docela jako dobré, no. Tyjo, to je dobrý. Už tohle neděláš prostřednu, takový jednoduchý. Ne, ale jako občas to tam mývá. Jako mývají to tam často právě a vždycky jako vaří tu smetanu, do toho dají
nějakou tu želatinu, ty zrníčka z těch provadů. Nekoupil tady to, no. Protože jim každý řekl, že to je naprosto primitivní. Uvařit a vyklopit. No tak co, já myslím, že kdybych se tam přihlásil, já bych to pak to asi dělal. No a tohle už je teda celý brnuzvuk, já myslím, že tohle byl super pití, dobrý, až teda mě tady to třeba jako vůbec nechutná, tady ten Smarty. Pro mě jako ty energetiáky super, Smarty, bezvadní barbecue umáčka, není co k tomu říct, jediný co fakt tak asi ta koruní, to mi trochu nejde, až ten cider, to je fakt jako sladký pivo a to moc, jako moc nemusím, ale jinak říkám superový, skvělý, tady to mě potěšilo. Ale tady, já chci určitě ochutnat tohle. Tak to ochutnej klidně. To dám do ledničky, to někdo vypije, ale... Říkám super. Blinkové, tak to by mě mohlo chutnat. A Santex mě hrozně taky potěšil, protože na tý noční to budu potřebovat kosů. Chudá jako taková ta Mirinda se to jmenovalo? Dřív? No. Nebo Miranda, Fanta Mirinda, nebo jestli... No. Miranda? Já nevím, jak Mirinda. Mirinda. Jo, jak Mirinda. Ale to už taky nedělá, to už podle mě přebrala Fanta. Že jo, já si taky myslím. Ale chutná to fakt dobře. Jo, super. No, to má jinovku. Takže tenhle boxík fakt super vychválím. Já bych ji chtěl, ale ochutnil. To musí být hrozně dobrý, ale. My to sežili barbecue omáčku. To je hrozně dobré, já si dělám vždycky tu barbecue omáčku vždycky v McDonaldu na ty křídla. Když nestrkej do toho prsty. Máme čistý, jsem si je byl umývat. Nevadí. Prostě skvělý, to je to McNugget, tu sladko-kyselou omáčku, to je hrozně dobrý. Tenhle boxík fakt super. No a my se sami těšíme zase u rozbalování dalšího a když tak do komentářů napište, jestli chcete vidět challenge Touch My Body. Určitě taky natočíme, když tak, jestli budete chtít. Ale pokud jenom budete chtít, protože nevím, já se do toho moc jako, že nechce, ale pokud budete chtít, tak budu muset, no. Takže my se s vámi loučíme, mějte se krásně a se příště. Čau. Čau.